Na sklonku října a začátkem listopadu v období tzv. Dušiček jsou hřbitovy upravenější a také navštěvovanější než jindy. 2. listopadu si lidé připomínají památku zesnulých a přicházejí do míst posledního odpočinku svých blízkých s kytičkou, věncem či svíčkou. Lidé mohou dušičkovou výzdobu nakoupit také v obchodu s květenou, který najdou hned vedle brány hřbitova. Otevřený je v těchto dnech déle než jindy. Vzhledem k tomu, že o víkendu čekáme největší nápor zákazníků, tak jsme prodloužili otvírací dobu už od pátku, v pátek do 17:30 a celý víkend, včetně svátku, do 17:00. Příští týden samozřejmě taky celý i ten další víkend dušičkový. Máme tu dobu taky prodlouženou. Sortiment neustále rozšiřujeme, díváme se, jaké jsou trendy, co lidi chtějí, tradičně lesní vazbu, šiškové věnečky, největší poptávka je samozřejmě po svíčkách, i po živých chryzantémách, v květináčích i do vázy. Více na pilno než jindy mají před památkou zesnulých také zaměstnanci hřbitova. Chtějí, aby hřbitov vypadal o dušička hezky a hroby nebyly zasypány listím, které v těchto dnech začalo intenzivně padat. Vyšší návštěvnost se čeká už o nastávajícím víkendu a tak hřbitovy prodlužují svou otevírací dobu. Otevírací doba hřbitova bude od 26.10. do 10.11. od 7 do 20 hodin. Týká se to i hřbitova v Předmostí. Chci upozornit, že kolumbárium se od 4.11. bude zavírat v 7 hodin a ne v 8. V případě uzamčení hřbitova, pokud by tu někdo zůstal, volat na linku 156, městská policie má klíče a otevře. Zvýšenou pozornost v tomto období věnují okolí hřbitova i jeho areálu strážníci městské policie Přerov. Uniformy září dodaleka a tak jejich přítomnost slouží hlavně jako prevence. Navíc jsou vyškoleni k poskytování první pomoci. Víkend před dušičkami již budou na místě přítomné hlídky, budou provádět namátkové kontroly, nicméně jak se budou blížit dušičky, budou se dělat ty kontroly intenzivnější a o tom dušičkovém víkendu tam budou hlídky v podstatě non-stop. Navíc v nočních hodinách budou provádět psovodi namátkové kontroly hřbitova po uzavření. Strážníci, kteří slouží na místě, jsou tam nejenom, aby preventivně působili proti těm majetkovým přestupkům, ale jsou tam i z těch preventivních zdravotních problémů. Hlídka bude mít poblíž vozidlo s defibrilátorem a jinými záchranářskými pomůckami. I když na hřbitovech dochází většinou k drobným krádežím výzdoby po případě odložených kabelek, letos už byl odcizen pomník na hřbitově v místní části Přerova Dluhonicích. Já bych jenom chtěl poprosit, aby lidé více vnímali pohyb lidí a nějakých nestandardních věcí, protože jsme měli krádež v Dluhonicích, kdy byl sebran náhrobek, je to řešeno policií České republiky. Ta cena je zhruba kolem 30 000 korun. Díky bohu ten hrobek byl opuštěný, takže fyzické osobě škoda nevznikla. Památka zesnulých se slaví 2. listopadu od 10. století, tedy již více než 1000 let. Toto datum navazuje na křesťanský svátek všech svatých 1. listopadu.